Dobrý den u Zpráv Plus Jihočeské televize. Silvestrovské oslavy a vítání nového roku přinášejí tradičně pernou službu všem složkám Jihočeského integrovaného záchranného systému. Záchranáři, policisté i hasiči byli po celou noc v pohotovosti. Nejvíc práce jim letos přidělali lidé pod vlivem alkoholu. Pestrobarevné ohňostroje, večírky a bouřlivé oslavy v ulicích k silvestrovské noci neodmyslitelně patří. Letošní loučení s končícím rokem a vítání toho nového rušili hlavně opilci. Jihočeští záchranáři vyjížděli během noci ke 130 případům. Většina z nich souvisela právě s nadměrnou konzumací alkoholu. Po půlnoci jsme vyjížděli 80krát a 55 z těch případů přímo souviselo s alkoholem. Podle záchranářů se počet případů, kde se hrál alkohol hlavní roli, proti loňskému roku výrazně zvýšil. Potvrzují to i lékaři, kteří o silvestrovské noci drželi službu v jihočeských nemocnicích. Ve všech nemocnicích se jednalo o průměrnou silvestrovskou noc, co se týče počtu zranění. Nicméně ošetřující lékaři se shodli na tom, že klesá počet lidí zraněných právě na základě zábavné pyrotechniky, naopak roste počet zranění pod vlivem alkoholu a pod vlivem různé lidské agresivity. Rvačky a agresivní potyčky v ulicích zaznamenali o silvestrovských oslavách v centrech jihočeských měst také policisté. Měli jsme několik případů, došlo k fyzickému napadení. Bylo to řádově kolem 50-60 případů, ale většinou se jednalo o přestupky proti občanskému soužití. Nikde nemuseli použít žádné donucovací prostředky. Máme pouze jeden extrémní případ, kdy byla napadena policejní hlídka, bylo to v centru města. Tento případ je řešen kriminální službou jako útok na úřední osobu. O něco málo klidněji bylo na Silvestra u jihočeských hasičů. Měli jsme zhruba 20 událostí na území celých jižních Čech. Zhruba 5 požárů menšího rozsahu mohlo mít podle hasičů přímou souvislost se silvestrovskými oslavami. Zranění osob ani větší škody na majetku ale hasiči naštěstí nezaznamenali. Záchranáři, hasiči i policisté jsou každoročně kromě silvestrovské noci v pohotovosti také v období vánočních svátků. Ty byly letos v Jihočeském kraji poklidné. Zdravotníci vyjížděli hlavně k lidem, kteří to přehnali s jídlem. Vánoční svátky byly letos poněkud klidnější, zejména Štědrý den nám vyšel jako poměrně klidný. Vyjížděli jsme pouze 170krát za těch 24 hodin. Potom ty druhé dva svátky už byly rušnější. Výjezdy se týkaly běžných interních onemocnění. Navýšil se počet výjezdů k obtížím po nadměrné konzumaci tučných jídel, takže spíš takové ty koliky a zažívací obtíže. Co se týká vůbec Vánoc v roce 2013, tak zde já mohu pochválit obyvatele jižních Čech za to, že se chovají vzorně a dodržují všechny pokyny při zapalování adventních věnců, při rozsvěcení stromečků, protože žádný významný požár, který by souvisel s Vánocemi, jsme nezaznamenali.